Ezingo le parlo di mozičko. Joo, lähellä se, joo. Jezinka, pojď. Jak jsem? Ještě na zem. Pojď sem. No pojď. Pojedem. Pojedem. Je to šustí, viď? Nekousej. No kousej. Nekousej. Tak, jestli zkusíme něco. Tak. Sedni pěkně. Sedni. Jestli, sedni. Asi úplně ne. No, hodičku, pojď na hodičku. Víš, co si myslím, že bys mohl mít ruce pamlsek? A jako by jí dá čuchnout a říkat sedni, sedni a dát jí ho až si sedne. No jo, ale ono to palce ještě nedokáže rozkousat. Tak půlku. No to tak taky nedokáže. Píš to tu nebo to? Já se dokázal. Ale misku zobrátit tu umí. No úplně bez problémů. No to nepotřebuje pamlsky. Palitička, ale já jdu pro piško. Kousek, víš? Konec. No, čtvrtku zase, no. Všechny. Tak,